musím vám něco říct. Co jako? Že na webu jsem viděl nahou ženskou. Ty seš úplný hovado. Ne, tahle byla slavná. S čím? Že byla nahá. Ty vole, jdi si hrát s kamením. Tomu se říká péčko. Už to je od jak živa. Nevysvětluj mu to. Prostě se na ně vyser a on odejde. Poslouchejte mě, ona byla nahá. Já to viděl. Nahá! Slavná! On tu furt je. Já to vidím, Suzaku! Na to jebu. Nepočkej! Chceš jet motorovkou? Vyser si v oko!